Pojď dolů. Co? Pojď dolů. Pojď ty dolů. Co to je za zvuky hrozný? Tak jdi, no, pojď nahoru. No, Pojď. no, teda. Šík nebo co? Tak pojď. Pojď. Jo. Už skoč Už dolů. pojď dolů. Co naposledy? Naposledy. Počkej, až se ta lednička otevře a ty zahučíš do toho jídla. To bude. To bude něco. Řekni to ne. To ne. A kdyby tě viděla babička, tak by řekla, Pane Bože. Že? Tak. A vů.